V rámci reakcí alkenů a dienů je důležité samozřejmě taky zmínit, jakým způsobem my je můžeme vyrobit nebo připravit. Mezi nejčastější reakce, jak můžeme alkeny a dieny připravit, patří vlastně reakce eliminační. Je to logické, že my vlastně z nasycených vazeb nebo z nasycených uhlovodíků a jejich derivátů odebereme nějakou malou molekulu, tedy něco eliminujeme a následně vytvoříme vazbu dvojnou. Mezi nejčastější reakce výroby nebo přípravy alkenů patří dehydratace alkoholu. Alkoholy obsahují funkční skupiny OH a když se tady společně podíváme, tak já když si rozepíšu strukturní vzorec, tak tady vlastně z toho uhlíku vychází OH skupina a tady z toho vedlejšího voda. A já když na ní budu způsobit nějakým dehydratačním činidlem, což může být třeba kyselina trihydrogen fosforečná, nebo koncentrovaná kyselina sírová, nebo třeba oxid hlinitý H2O3, tak dojde k tomu, že se začne nebo že začne ta fosforečná sírová odebírat těm dvěma uhlíkům nebo té látce vodu. Všichni si vzpomínáte, že kyselina trihydrogen fosforečná je hygroskopická, kyselina sírová koncentrovaná je hygroskopická, umí dehydratovat organické látky. Takže jim odebereme vodu a tím, jak jim odebereme tu vodu, tak vytvoříme mezi těmi uhlíky dvojnou vazbu. Takže ten výsledný produkt bude vypadat následovně. Takže připravit nebo vyrobit alken z lihu, třeba tohle to je etanol, konkrétně etanol, tak dehydratací etanolu mi vzniká eten. Podobně, ale už ne pomocí kyseliny, ale pomocí nějakého hydroxidu nebo pomocí nějaké zásady, můžu vyrobit vlastně alken z molekuly chlor derivátu nebo halogen derivátu. Tohle to je takzvaný chloretan. A zase budu na něj působit velmi silnou zásadou, což je hydroxid draselný. A zase mám tady chlor, mám tady vodík. A tyhle ty dvě částice mi zreagují s tím hydroxidem draselným. Odštěpí se chlorid draselný, odštěpí se voda, nebo zreaguje draslík s chlorem a vytvoří chlorid draselný. OH skupina zreaguje s vodou, odštěpí se voda. A zase vytvoříme molekulu alkenu, tedy zase etenu. Podobně to můžeme udělat vlastně i v molekule třeba, i v molekule například 2-brombutanu. Zase pomocí hydroxidu draselného z něj vytvořit alken, přičemž draslík zreaguje s bromem tady z tohoto uhlíku. Já to naznačím červenou barvou, aby to bylo jasnější. Takže draslík se spojí s bromem, vytvoří bromid draselný. A ta OH skupina, tady tahleta, zreaguje s tímhle vodíkem tady a vzniká dvojná vazba uprostřed té molekuly. CH3, CH, dvojná vazba CH, CH3. Vzniká but 2N. Tady u téhle eliminační reakce, u té dehydrohalogenace i dehydratace, platí pravidlo, které nám zase říká, kde se vytvoří ta dvojná vazba. Stejně jako Markovníkovo pravidlo, které nám říká, kam se váže vodík, kam se váže zbytek molekuly, tak pro eliminace platí pravidlo jiné, takzvané Zajcevovo pravidlo. A já řeknu jeho zjednodušenou variantu. My tady máme brom,
nebo OH skupinu, kterou odštěpujeme z toho alkoholu nebo brombutanu, a ten musíme odštěpit. Buď ten brom nebo tu OH skupinu, ta půjde pryč vždycky. A teď záleží na tom, odkud vzít ten vodík, odkud odštěpit ten vodík. A to zajcovo pravidlo říká, že vodík odštěpujeme z uhlíku s menším počtem vodíků. Takže vodík odebíráme z uhlíku s menším počtem vodíku. Takže tady, když se podívám, tak tady mám CH3, tady mám CH2, tak stabilnější produkt vzniká odštěpením vodíku odsud, to znamená bud 2N. Bud 1N by vzniknout mohl, ale vzniká ve velmi malé množství. Daleko víc vzniká toho bud 2N. Tak. A dalším způsobem, jak můžu vyrobit alkeny a třeba i konkrétně dieny, tak je dehydrogenace velmi jednoduchá, kdy za účasti katalyzátorů, jako je oxid chromitý, hlinitý, vysoká teplota anebo niklového katalyzátoru, prostě a jednoduše odštěpím z molekuly alkanu, který je tady butan, tak z něj odštěpím vodík a vytvořím dvojnou vazbu. Tady v tomto případě je vlastně prakticky jedno, jakou já si formu zvolím, protože dehydrogenujeme nebo dehydrogenovat můžeme kdekoliv, ale zpravidla spíše vznikají ty terminální alkeny, takže CH, CH2, CH3. Takže po první dehydrogenaci butanu mi vzniká but 1N. No a když budu ten but 1N dehydrogenovat dále, tak protože v přírodě vznikají ty stabilnější produkty, tak se mi další dvojná vazba vytvoří podle těch konjugovaných vazeb, to znamená první dvojnou vazbu mám na první pozici, takže druhá dvojná vazba se vytvoří na třetí pozici a vzniká mi potom buta 1,3-dien. Tímto způsobem můžeme tedy připravit i dieny, tedy třeba dehydrogenací, odštěpením vodíku pomocí katalyzátoru a za vysoké teploty. Tak, poslední způsob, který mi umožňuje vytvořit vlastně dvojnou vazbu tam, kde já ji potřebuju, tak je dehalogenace pomocí zinku. Já si vezmu pro mě vhodný vlastně dibrom nebo dichlor derivát. Tady máme 2,3 dibrom butan. A tady v tomhle případě dvojná vazba musí vzniknout díky té dehalogenaci mezi uhlíky, kde ty bromy jsou. To znamená, musí vzniknout mezi druhým a třetím, tedy uprostřed. Takže já působím zinkem na dibrombutan, na 2,3 dibrombutan, odeberu ty dva bromy, odeštěpí se mi bromid zinečnatý a dvojná vazba vznikne uprostřed. CH3, CH, CH, CH3. Vzniká tedy but 2N. Kdybych měl ten dibrombutan následující, působil bych tím zinkem, tak mi dvojná vazba zase musí vzniknout mezi těmi dvěma uhlíky, na kterém jsou. To znamená, tady by mi vznikl CH2, dvojná vazba CH, jednoduchá vazba CH2, CH3 a vzniknul by but 1N. Takže tohle to je základní přehled toho, jakým způsobem mohou vlastně vznikat alkeny, dieny, jakými je můžeme připravovat, vyrábět a tak dále. Některé můžeme získat, jako třeba ten izopren, o kterém jsem mluvil
v předchozím videu, tak můžeme je získávat přímo i z přírody, ale většinou si je cíleně synteticky vyrábíme pomocí těchto reakcí. Dehydratací, dehydrohalogenací, dehydrogenací nebo dehalogenací. Jsou to eliminační reakce a jen připomínám na úplný závěr, že pro dehydrataci a pro dehalogenaci musím použít tady to Zajcevovo pravidlo, které je zjednodušenou variantou, samozřejmě jeho plné znění je trošičku jiné, já jsem zvolil spíš pro vás takovou schudnější variantu. Tak, to je k reakcím alkenů už naprosto, absolutně naprosto všechno a budu se těšit u další série, kde se budeme věnovat alkinu naslyšenou.